Vážení diváci, mi nesmírnou ctí, že vás mohu přivítat u 6. epizody ze hry XCOM Enemy Within z naší let's playové lomeno gameplayové série, jakož vím, jak dlouhé to ještě bude. Nicméně minule jsme skončili, jsem skončil asi před 2 minutami, takže vím přesně, kde jsem skončil. Máme tady Alien Abductions a poletíme do Spojených států amerických, konkrétně do New Yorku, protože tam je velmi obtížná mise, což znamená konečně nějaká challenge. Poletí tady náš předem připravený tým. A já přemýšlím, že ještě udělám jednu drobnou úpravu, a to sice, že postavím skoupy. A postavíme si, nemusíme s tím vůbec šetřit, postavíme 4 rovnou. A náš tým vyzbrojíme skoupy, tím pádem budou přesnější. Tak a kdo dostane skoup, 100% skoup dostane mentice. Protože má už tak velmi pěkný aim, má 2 rakety, má oportunistu, tím pádem bude už tak střílit velmi přesně, jak při overwatchích, tak normálně a se skoupem bude úplně, bude prostě se to dávat lehce, rána za ranou. Následně Sterak, ten skoup celkem jako potřebuje, takže si ho taky vezme, Steraku užívej. Následně Baty, toho potřebuje jak sůl. Výborně, no a jako poslední tady Nicole, ta ten scope nepotřebuje a taky si ho brát nebude, protože má celkem dobré schopnosti, bez scope ta si nechá granát, kdyby náhodou potřebovala to vyřešit trošku výbušně. No a my jdeme na věc. Náš elitní youtuberský tým se vznáší ve svém letadílku a letí do New Yorku, pravděpodobně na nějaký ten BlizzCon nebo E3 výstavu. A bude tam dělat bordel. Tak nevím úplně jako jestli by třeba Baty nebo Šopaholík Nikol nebo Ment jeli na E3, ale proč ne? Víceméně. Tak tohle je poměrně nepříjemná mapa. Když jsem ještě zkoušel Impossible, tak jsem tady položil celkem ve velkém stylu. Takže jako první půjde asi Nicole, to je taková nejmobilnější ze všech, to tady půjde prozkoumat. Já bych jim mohl, ne, to není Nicole, to je Nicole. Hej, není úplně nejmobilnější, no. Oni budou podle mě tady uvnitř. A víte co, já to nebudu hrát riskantně, ne, to budu hrát opatrně. Takže Baty, ty máš ten low profile, takže pojď sem. Melt, který vyprší za 3 kola, fajn. Steraku, ty to půjdeš takovou menší oklikou sem. A víceméně tě budou všichni ostatní následovat. Ten melt bych rád stihnul, takže Steraku, možná. Ale jen možná, ne, Baty to půjde sem. Víceméně může i sem, ale tady to bude bezpečnější asi. Ok. Oh, Flow 3, tak to je celkem problém, to je nový typ nepřátel. Umí létat? No, tak to je trošičku problém. To nebyl úplně chytrý nápad, kdy posílat dopředu, ale má hodně životů, ona to zvládne. A jestli ne, tak já budu fakt jako seriózně smutný. Ok, my musíme do krytu, to znamená víceméně mentice utíkej. Steraku utíkej. No a Nicole, ty prostě doufej, jako co ti mám říct. Víceméně. Nicole se prostě trochu stáhne, ona se může celkem rychle hýbat, takže to bude v pohodě. Já věřím, že oni se třeba netrefí nebo něco. Výborně. Křivej, haha. Ten vzletává, okej, to je nepříjemné. To je velmi nepříjemné, nestřílej prosím. Děkuji. No a třetí pán přeletává a střílet bude. Suppressed, ok. To je v pohodě, to je velmi v klidu, to mu dopadlo mnohem hůře. To, že je suppressnutá, znamená, že má velké nedostatky k aimu. Když se podíváme na F1, tak... ano. Znamená to, že jednotka obdrží penalizaci k míření a pokud se pohne, tak bude střeleno, znamená, ona se nemůže hnout, dokud ten týpek je naživu. No a z toho my ji musíme vysvobodit, takže Steraku, máš prosím tě výhled na někoho. Sterak může zabít tohle, následně Shopaholic, Nicole je tady, tak mi může doběhnout run and gun. By mohla hypoteticky doběhnout až sem, vystřelit po tomhle a zbývá nám poslední.
Ale pokud by Starak byl schopen... Mentice, a tam má taky dobrý výstřel. Staraku. Staraku, my ti věříme. Staraku, je to na tobě. Staraku, pojď! 68%! Staraku, zklamal si. Seriózně si zklamal, okej, okay, mentice. Co ty? Jako, my potřebujeme zabít toho lešaška. Máme 3 dostupné lidi. A mentice nemůže použít raketu. Jako Nikol, žádný stres, ale relativně ve své podstatě, pokud tohoto posereš, tak jsme v pytli. A já jsem frajer, takže si to v zásadě neukládám. Takže run and gun, Nikol se trochu proběhne. No tak, to je úplně v prdeli. OK, to vidím tam na raketu. Tak, 61% není úplně uspokojivé. Já zavřu oči a vezmu to. Jo, no, můžeš použít raketu? Jako raketu použít můžeš. Rozflákáš sice melt, ale jako zachráníš nás. Můžeš nerozflákat ten melt? Asi ne, co? Víš tu raketu, prosím? Ne, prostě ten retard stojí přesně tak, že... OK, tak to je velmi smutné. Ale jo? Hihi, pitomec. Tak jo, hlavně tref tu raketu, jo? Teď to fakt potřebujeme. Překrásné, meld je v pohodě. No a teď jako mentice. Mentice. Kam můžeš jít? 72% není něco, s čím jsem úplně spokojen. A jakož nechci riskovat, tak pravděpodobně budu tady plítvat raketu, protože 72% je fakt málo. A já nehodlám riskovat, že se to pokazí a ten týpek by mohl někoho zabít. Takže mentice, prosím, raketu. Raket máme dost. Raket máme seriózně dost, takže toho se nebudeme vůbec bát. No a zbývají nám tam 2 malí sektoidi, kteří snad nebudou dělat takový problém, oni se budou boostovat, ano, fialová mozková šťávička. Dobrou chuť, pane sektoide. A bude střílet asi po Nikol, která jenom v polovičním krytu, ale on je křivej totálně, takže to je v pohodě. Staraku, máš výhled? Staraku, mluvím s tebou, Staraku. Starak nemá výhled a autíčko hoří. Fajn, utečte od toho autíčka, co nejrychleji můžete. Melt bohužel nestihneme, což je politování hodné, ale co už. Tak, Baty, půjdeš sem. Hlavně utečte od toho auta. Tak, to není dobré pro vás, pánové. S bohem. 7 a critical. Výborně, Baty. Skvělá práce. Tak, následně. Prosím vás, utečte od toho auta. Seriózně. To nebudu riskovat. Mentice, pryč. Ideálně někam jako, kde není auto úplně, ale... OK, Nikol, ty prostě půjdeš tady dopředu. Škoda, že ten meld nestihnu, no ale tak co už. No a následně vy se prostě přesunete pryč od toho hořícího auta, protože jestli někdo nechcete být, tak nechcete být u hořícího auta. Mentice sem a bude držet Overwatch. Kabom! A to bouchlo celé, protože občas ty auta bouchnou jenom vepředu. A občas bouchnou celé, no tak ještě že jsem šel pryč. Tak a teď ten druhý meld je tady někde a ten už rozhodně stihnout chci. Takže Baty, Starak, kdo je první? Můžu na střechu? Nepotřebuju na střechu relativně. OK, pojďme do lepších pozic napřed. Jako když nestihneme ten druhý meld, tak se... OK, toliko k lepším pozicím. Kravaťáci, ale vy jdete úplně přesně do rány. Víceméně. Tak, co raketa? Moment, já to chci otočit kameru, prosím. Hro, děkuji. Raketa může zabít 2. Fajn, to znamená, Baty a mentice jsou zálohy s raketami. Tak, Staraku. Staraku, ukaž nám, že jsi frajer a že si umíš taky trefit, vole.
a zabít toho krajního tady. Výborně, stará kšikula. Překrásné, dobrá práce. Tak, no a následně tam zbývá Nicole, která se bohužel přesunula sem, takže nemůže hrát. Nicméně, jak se na to Mentice s raketou dostřelí tam? Mentice tam dostřelí, výborně, takže si Mentice může zkusit dát kill. Pokud tam ovšem, ok, ta tam nedohledne asi, takže si zkusí Baty dát nějaký ten kill. 57% není úplně moc, takže půjdeš do trošičku lepší pozice. Můžeš jít sem, celkem v pohodě. To asi nepomůže moc, ale... No, ale jo, 70%. Za 3, no tak to je... O jedna málo. Fajn, takže raketa to jistí. Raketa to jistí, hlavně se tref tou raketou. Jo, v pohodě, easy. Vyřešeno. Tak a příběh... A, do prdele. Přežila to? Šede, mlč! Přežila jsi? Jasně, to jsou neviditelní nepřátelé, blablabla. Hej, jak to, že to bouchlo to auto? Oni po ní stříleli? Ok, tak to je nepříjemné. Pokud ona přijde do styku s těmi neviditelnými zmetky, tak je mrtvá. Já přemýšlím, jestli nechci utéct. Seriózně, protože o Mentici přijít nechci. Mentice je moc dobrá. Fajn, Mentice půjde dozadu. Tady, abychom si vysvětlili ty jejich keci, jo? Toto jsou jednotky, které jsem zase zapomněl, jak se jmenují, ale ve své podstatě se jedná o neviditelné pány, kteří se zamaskují a následně se na někoho přilepí. Jak se proti ním efektivně bránit? Overwatchem. To znamená, Nicole půjde sem. Sterak má nábojů dost a Baty bude dělat návnadu. Protože Baty to může schytat, Baty je v pohodě. Takže Baty půjde někam třeba sem víceméně a přebije si. Melt, ano, Melt mě nezajímá, Baty si přebije. A Baty tady bude prostě seriózně návnada. Sterak Overwatch. Mentice, ty si můžeš dát taky Overwatch technicky vzato a Nicole taky Overwatch. A budeme doufat, že se přilepí na ní. Protože pokud budu útočit na Mentici, tak výborně, výborně. Výborně, Steraku, pojď. Za 3, Steraku, stačí se trefit. Steraku, výborně, promotion, zasloužíš si to, šikulka. Dobrá práce. Baty je v pohodě, Baty je tvrďačka, ta to vydrží všechno. No a ten druhý pán, duch, je pořád ještě někde tam venku. No to je nepříjemné. To je fakt nepříjemné, protože on pokud se přilepí tady na Mentici, tak jsme v prdeli, protože on dá vlastně jedno poškození tím přilepením se na ní a to by jí zabilo instantně. Což znamená, že já v podstatě musím toho šmejda zabít na Overwatch. Tak jo, Baty, budeš dělat druhý bait tady, druhou návnadu. Následně Nicole se posune trochu blíže, okay. Kdyby náhodou chtěli útočit na Mentici. Půjdeš sem. No a Mentice půjde tak, aby na ní bylo dobře vidět, aby všichni na ní měli čistý výstřel, kdyby náhodou fakt jako šli po ní. Takže Mentice půjde, řekněme, někam sem. Takže Overwatch, Steraku Overwatch a Baty Overwatch. Doufám, že budu útočit na Baty. Neutočí nikam. Melt nám vypršel, hej, mě ten melt nezajímá, ani nemůžu slovy vyjádřit, jak moc mi nezajímá ten melt. Fajn, Steraku, hádej, kdo bude dělat bait teďka. Já tuším, že on fakt bude útočit na tu nejslabší jednotku, což mě trošičku sere, ale tak co s tím nadělám. Steraku, půjdeš trošku mimo, protože máš tu sniperku. Následně Nicole půjde, on bude podle mě tady, on bude u ní, to znamená já pokud Mentici pošlu sem. Následně Nicole, to jsou taktiky tohle, co? Nicole, ty půjdeš sem, ne, k autu fakt ne. Nicole, půjdeš sem, tady utvoříme takový menší trojúhelník, jo? No a následně Baty, prostě braňte jí svým tělem, co vám mám říct na to?
Baty půjde sem. Ok, Sterak si přebije, ten jako relativně k ničemu teďka. No a následně 3 Overwatche. A doufám, že nepůjde na Mentici. Výborně, teda Steraka, výborně, tak Sterak to jako zvládne. A ty další 2 Overwatche? Další 2 Overwatche jako nic, jo? No tak, Sterak si užije francouzský polybag s obrovským chapadilkem, dobrou chuť, Stero. A jak je možné, že ho nevidíte? Hej, děláte si srandu, jako ten sloup tady? Tady tenhle stožár? No tak to je žužu. Mentice, chceš se pomstit? Za to auto? Mentice, pojď. Pojď, Mentice. 90%, to je celkem easy. 90%, jo, to bylo. Tahle hra vás naučí, jak málo znamenají procenta. Nic. Nikol, tvůj pokus. Jestli to nevyjde, tak jako to bude smutné, ale 88. Výborně, Nikol. Nikol to potáhala. Easy. Tak, bylo tady 10 mimozemšťanů. Trošku se mi spotili půlky, ale je to v pohodě. O nikoho jsme nepřišli. Mentice si poleží chvilku na ošetřovně, ale ona to zvládne. Žádný melt. Což je politování hodné, ale vzhledem k tomu, kolik nepřátel tu bylo, tak v pohodě. A jako mohl jsem to hrát i inteligentnějším způsobem, ale no, to by byla nuda do videa přece. No. A teď víceméně se budou dít takové ty všechny nudné papírovací záležitosti ve své podstatě, protože musíme se postarat o satelity a povýšení a bla bla bla. Takže Mentice je z tebe, buď to můžeš mít, a to je velmi dobré. Takže buď budeš mít hluboké kapsy, budeš mít hluboko do kapsy. To byl trapný vtip, sorry. To znamená, že všechny limitované předměty v inventáři budou mít jedno další využití, nebo imunita proti kritickým zasahům. Já bych řekl, že když budeš mít 2 granáty místo jednoho, tak se to bude hodit více. Následně Sterak. Sterak má squad sight. Výborně. Ze Steraka se právě stal hodně dobrý sniper, má hodně vysoký aim. Squad sight znamená, že Sterak může střílet na nepřátele, které on sice nevidí, ale vidí je někdo z jeho spoluhráčů, z jeho spolubojovníků. Tím pádem může střílet na nechutné vzdálenosti. Použil je zraněný, takže pár misí vynechá. No a následně Baty má oportunistu opět, nebo flush, což je k ničemu, takže oportunista. Opět přesnější střely u Overwatche. Já vím, že se to čte jinak, ale mě to nezajímá. A to je víceméně všechno. Máme pár mrtvol, nějaké ty weapon fragmenty, další mrtvoly, bla bla bla, bitvy. Jak jsme na tom s panikou? Panika roste, pomalu, ale roste, roste v Evropě, což mi trošku nezajímá, bych řekl popravdě. A v Ázii tam pošleme satelity brzo, takže to je celkem v klidu. No, máme satelit v Brazílii a máme experimental warfare, což znamená, že máme spoustu různých věcí jako náboje, foundry, kanony, flashbangy, bla bla bla. Tady jsou ty pitfy. Ty pitfy asi prostě udělám tak, že pošlu satelity do Jižní Ameriky a udělám pitfy, no. A dáme si melt. Za 7 dní se vyskoumá melt. Ano. Následně budeme mít... kontakt. Aha. Je velký. Mám to celkem smutné, protože já jsem nevyzbrojil moje havrany. Když se podíváme na hangár, tak naši havrani mají pořád jenom rakety a nemají žádné vylepšení a tenhle kontakt nedopadl dobře, ale zkusme to. Havrane, pojď, leď. Budeme ti věřit, budeme ti fandit, budeme doufat, že v tom sedí Will Smith a že to si střelí to UFO. Ukaž se. To je velké. Zásah? Doč? Minul. Zásah, pojď, to zvládneš. Pojď, ti věřím. No tak, Ville, výborně, skvělá práce. Šikulka, bych tě povýšil, kdyby to šlo. Tak, no a na tohleto UFO. Jo, my máme nového vojáka vlastně, my se toho získali, no jasně, máme nového vojáka. No jo, že mi tohle nenapadlo, Pitbull. Assault s brokovnicí s mizerným aimem. No, co umíš?
Run and gun, výborně. Následně buď to budeš mít smysl pro taktiku, což znamená, že plus 5 obrana za každého nepřítele, kterého vidí, maximálně plus 20, to není špatné, nebo ovšem bullet form, tím pádem můžeš střílet dvakrát a já bullet form chci. A teďka buď hit ammo, plus 50% poškození proti robotům, to se hodně hodí, nebo close and personal, čili to znamená, pokud se k němu někdo přiblíží na 4 políčka, on po něm automaticky vystřelí a nemusí mít zaplý overwatch k tomu. To je hodně dobrá schopnost. Nicméně v pozdějších fázích mít heat ammo proti robotům bude asi lepší. I když tohle bude zabavnější do videí, myslím. Jo, to je více cool, prostě kdo potřebuje náboje proti robotům, já definitivně ne. No a my teda si vyzbrojíme naši jednotku do boje proti UFO. A kdo půjde, tak jako předpokládám, že půjde asi na Tyla. Že tady máme naši supportku. Následně Nikol by taky mohla jít, ten novej týpek půjde, jako asi to necháme takhle. Místo něj bych mohl nasadit třeba Mazyho nebo Detaina, máme strašně moc sniperů. Kde je Sterak sniper? Sterak je zraněný sniper. Nebo nějakého nováčka bych mohl vzít, kdybych fakt jako chtěl B6 třeba. Jo, mimochodem ty jména, jo, které jsem tady vymyslel, Rookie 6. Jako, já jsem poměrně kreativní člověk, ale pravda je, že ty jména jako B6, protože jsem vzal náhodné písmenko a náhodné číslo, jsem byl z toho jméno vojáka, no. B6. S růžovými vlasy a růžovou zbrojí, krásné. Následně ještě 308, to je celkem v pohodě, T-Rose. No, chtěl bych určitě využít všechny naše vojáky v nějakých misích, protože ta klasická kampaň fakt není těžká, takže potom prostě udělám misi, kdy vezmu i ty další vojáky a všechny nějakým způsobem vycvičím. Ale to bude až všechno v příštím videu. Já vám moc děkuji, že jste sledovali toto video až do konce. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte na like, na komentář a hlavně na sdílení mého kanálu, mé tvorby a mých videí, protože tím mi opravdu hodně, hodně pomůžete a podpoříte mě ve tvorbě, jak nejvíce to jde. Zároveň také, pokud se vám líbí i dalšíma videa, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odběr. Mějte se krásně, užívejte si života a u dalšího XCOMu či Prison Architektu zase. Naschledanou.